Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zrušit vámi vytvořenou trvalou platbu v aplikaci George od České spořitelny. Takže jako první věc na našem telefonu spustíme aplikaci George a přihlásíme se k našemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, v dolním menu se ujistíme, že máme vybranou záložku Přehled a pokud ano, jsou nám zde zobrazeny účty, které v České spořitelně máme vytvořené. Takže nyní si klikneme na daný účet, z kterého se provádí naše pravidelná platba. Tímto se nám zobrazí detail účtu a zde v menu vybereme položku funkce. Nyní se nám zobrazí nové podmenu a zde vybereme položku trvalé platby a regulace zůstatků. Následně se nám zobrazí detail této položky, zde v horním menu se ujistíme, že máme vybranou možnost trvalé platby a pokud ano, už zde můžeme vidět veškeré trvalé platby, které máme na našem účtu nastavené. Takže zde si najdeme danou platbu, kterou bychom chtěli přerušit a jednoduše kliknutím přejdeme do jejího detailu. Následně jsme dotázáni, jestli si opravdu přejeme zrušit odesílání naší trvalé platby. Pokud jsme si tímto krokem jistí, klikneme na možnost ano smazat platbu. Následně nám je zobrazeno potvrzení a zde klikneme na tlačítko potvrdit. A tímto, jak můžete vidět, jsme naší pravidelnou platbu zrušili. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.